To A my sám, se to že... díváme do budoucna. No. Do konečně krásna. se stane to, na co tak dlouho čekáme, co už jsme téměř přestali věřit, že se to někdy vůbec e, uděje. A k tomu je potřeba jedna věc, ale. Jo. Protože energie obrovská, která tu je, tak říkám, že Bůh je v každém z nás. Tak tu energii toho zla dělají lidi. Co vysílají. Jo. A když začnou vysílat ty pozitivní energie v sobě, tu lásku, a začnou věřit, že to bude jiné. A že přichází to světlo a budou se mít rádi ty lidi, tak se to začne všechno úplně měnit. To my děláme. Jak mi napíše, no jak to, že tam teďka zabilo 50 tisíc lidí, to země jak to o Gabrieli, já říkám, já nevím, já jsem to neřídil, ale asi proto, že lidi ničí přírodu. Však ty lidi neví, co ty bohaté korporace tady dělají. Jak to drancují ty přírodní všechny ty materiály. Zatím je to tak, že to doteď odnášeli hlavně ti úplně obyčejní lidi, no. příroda, zvířátka. No. A já věřím, že do budoucna to bude tak, že ti, co tady škodili a vlastně nebyli nějakým způsobem postiženi, protože všechny ty katastrofy vždycky postihnou úplně obyčejní lidi. A tak to bylo vždy. A, a přírodu? A oni něco způsobili, jak to, že to postihuje, je a ne, ne ty, co to, no. to tady opravdu dělají to zlo. Ty se tam hezky někde v koutku, někde v klidu, v těch svých bunkrech nebo v těch svých palácích sedí a řídí to tady dál. Naštěstí to už končí. Není to taky trochu nespravedlivý, no. že, to, že vlastně ty přírodní katastrofy poškodí to přírodu, zvířata a normální lidi, ne ty, co tady škodí. Ono se to tak tvrdí, že jim to projde a ti obyčejní lidé na to vždycky doplatí. Ale je to za každé době. A tak je to i s válkou. No i za krále to bylo. Jo? Ano. Protože ti lidi mají uh, představu si to dosazovat, že oni jsou ti chudáci. Teoreticky to je tak, že ti zlí, ano, co tu dělají to zlo, třeba jak byl ten covid, tak si v Koloradu odeřili ve skalách pro prezidenta prostě ukryt, kdyby náhodou měl úřit na covid tak tam měli být všichni. Ale to zlo, které se tady vytváří, těmi lidmi, co jsou jako nepostižitelní, tak to tak není. Oni budou postižitelní, všichni. To jsem chtěla slyšet, do jednoho. že konečně tady začne spravedlnost, protože no ano. zatím veškeré tresty, ty velké tresty, ty celoplošní, se týkaly hlavně těch obyčejných lidí a přírody. No. Ta je vždycky tím postižená. No. A to je jedno, jakým způsobem. Na chudaka spadne i barak. Jo. Je to tak? Mm -hmm. Viděli jsme třeba, když byly povodně v tom e, roce 87, myslím, to bylo, če, e, na Moravě. Byly obyčejný domy, ale ne no. paláce těch bohatých. No ale ty budou zničené. To Takže konečně bude. se to obrátí. Bůh, samozřejmě. Bude to spravedlivé. Bude to spravedlivé a každý, co si zaslouží. Takže každý, kdo ví, že má podíl na určitých těchto věcech, tak si odnese tu část trestu. Bůh ne, Bůh, nes, bůh nesoudí, Bůh netrestá ale karma, energie. Mm -hmm. Zpětná to vazba. Akce, tak, reakce, tak příčina následek. No, tak to funguje prostě. Jo. Konečně to začne fungovat. No, nemůžu pořád unikat e, nějaké mm, spravedlnosti a nemůžu vytvářet pořád něco, co škodí ne stovce lidí, ale milionu lidí. Mm -hmm. jo? Oni si to tak nastaví. Ani to lidé nechápou. Uděláme teďka tohle a uděláme i ty vychřice. uměle vytvoříme a hurikány, jo, prosím vás, asi z toho letadla co nejvíce toho jedu. Ano, toho hliníku. To je taky pravda. E, na Slovensku 4 000 onemocnění rakoviny, tlustého střeva a plic. Ročně. Teď. No Já jak to? No ano, určitě. To co, to, co jíme, to, co tam prodávají, co vyvážíme, co dovážíme teda, ano, a to, co oni si půjde na zvrchu. Však to lidi ani neví. Uh, hodně lidí si pamatuje, jak já jsem dával fotky, uh, takové ty velké světelné kruhy se objevovaly. Všude po celé země kvůli. Nádherné světelné kruhy a v tom byl ještě ten prostředek světelný. Mám i ty fotky z toho. A to jsou ty portály, odkud přicházela ta temnota. To je přesně ono. Přesto přicházelo všechno zlo. A už nejsou, protože přichází světlo. A to budou vidět zase jí na portály krásné. Tak to je. Takže to, co sypou nám tady na hlavy z těch letadel, a to, že to je praškovací no, jako chemie na pole, a tak jasně, že to jsou jedy. I to, co jíme, to, co prodávají, taky jedy. Jinak by to nikdo nevysvětlil. Jo, můžu onemocnit, protože špatně žiju, rozčiluju se, nervují se a nežiju hezký život. Můžu onemocnit. Ale ne v takovém množství, co to je teďka. Jako. Ale i Češi, jo, takže to mají zvedle a hlavně hodně diabetes. Tak je to podivné, že? A nebo, a nebo prostě infarty. Taky divné. Nuž a proto přichází anděle a říkají. Vy lidi dobře krásní, už se spamatujte. Nečtěte ty noviny. Nenaslouchejte druhým. Veďte své srdce svůj sluch. Lidi neslyší sebe. A ja? Ty přijdeš a máš nějakou zkoušku a zeptáš se, čau Petro, myslíš, že tam mám udělat? A ona ti řekne, no vykaše se na to. Co uděláš? No tak už nepůjdeš. Sebe máš poslouchat. Svoji intuici. No ano, svého anděla strážného. Ja? On tě vede, on ti dá intuici, vyšle ti signál, když dostaneš intuici, tak to máš podvědomí, které se ti odrazí ve tvých snech. Se ti zapakuje sen. A nebo ti pošle někoho. Jo, udělej to, děláš dobře. A když budou lidi poslouchat vůbec druhé, tak se nikam nedostanou. Já nevím, je odborník, je třeba chemik, jo? nebo řeknu biolog, ale on poslechne úplně někoho jiného, z jiného sortimentu, protože tak to má být. No a co se stane? Udělá, udělá špatné léky třeba, že? Takhle to je. Lidi musí poslouchat sebe. A svoji víru mít. Kdyby, kdyby ti lidi byli takový, že drží e, jednotně, tak už dávno. Není tady taková vláda. Ani na Slovensku. Jaký je lid, taková, taková je vláda? Oni si neuvědomují, že těch lidí je přece na no více, že? A když e, oni vyhrožují, že pošlou vojáky policii na demonstrace, a co získají? Tak na druhý týden jim tam přijde půl miliona lidí. A pak se přidají, jak ve Francii to bylo teď, ty demonstrace. Že ty jsi říkal, jaký lid, taková vláda, ale ty volby taky můžou být ovlivněné, že třeba měl vyhrát někdo jiný. No, jasně, že to jsou machinace podvody, určitě. Ale to, je, to ještě vysvětlím, že lid je nechává v tom. To je něco jiného, souhlasím. Ale ano, se může bojí. se bránit. Oni vytvořili zákony pro sebe a, te, a ti lidi se bojí. Dneska nemůžeš napsat to a to a to a to nebylo ani v 50. letech. Dneska je hrozné. Nadávají na komunisty. A co je toto za doba teď? No to je ultra úplně maximum komunistická doba. A horší. No a co se týká vlastně... Jak to bylo ta otázka? Jsem teď úplně vybočil. Že, že ve finiši ty volby jsou ovlivnění. Že třeba tak. člověk jde vhodí hlas někomu úplně jinému, ale No, Předem vě... už je rozhodnuto, kdo vlastně má vyhrát. No, ano, to už je domluvené, to už se e, zmanipulovalo, to už věděli dopředu. A ty určité hlasy, které tam chyběly, tak to se vidělo už v tým prvním kole. Jo, třeba když budeme se bavit prezident volby, tak všichni věděli, že ten generál bude dosazen vlastně Evropskou unii, západem, který mu k tomu pomůže. E, když máš peníze, ovlivníš cokoliv. Tak tam bude vládnout i co v botách. Jo? Když máš peníze. To znamená, že toho Pavla udělali prezidentem dopředu. A teď si všimní jiné manipulace. Sáskové kanceláře vypisovali kurzy. No jak to, že generál měl kurz 1,1 před prvním, já nevím, po, po prvním kole. Teď oni byli vyrovnaní s babišem ty procenta. To měl být vyrovnané, ne? A psali, víme, kdo je prezident. No tak ano, víme. T to je stejné. T to jsou další v Sáskové kanceláře. Takže oni měli informace. A oni to tak chtěli udělat. Oni nechtěli pustit tady e, Babiše. Oni chtěli generála pa Pavla, který, jak jsem tvrdil, půjde proti nám. On bude ze západem paktovat. No a přitom je to syn komunistického e, pomalu generála. Tak jako co, co tu, jak to, že máme takového člověka tam, prezidenta? Že teď může někdo nadávat do obrazovky určitě. Ne? Ale to je dobrý člověk, ten generál. Sympatia, charisma. No, tak dobře. Ale uvidí, že se začne montovat tam, kde nemá. A koho bude vtahovat do, niž, do, do problému? No, Čechy. Snad toho do června moc nestihne. Do... Určitě ne, určitě ne. Tam to, tam to stejně bude odhaleno, tady, toto, ty podvody. Jestli to byl COVID, jestli to byl generál, jestli to byly bábišské volby zmanipulované tak to zmizí. A nakonec uvidíte potom Petra Fialu, který jde na pracák, ano, a dělá to píče v kotelně prášty A jako by nic, a nechají ho všichni tak, nic se nestane, je úplně v pohodě. A jak byl tento plánek, ne? Co kázal, vyžít ze 2000 měsíčně a makejte na nás, odesáci. A on byl na jachtě s milionářem a popil tam a měl tam samé milenky. No tak tma se vždycky odhalí sama protože je drzá, je arrogantní, je vedena satanem. A světlo přijde a zvítězí. Michal Archanděl má největší moc. Když Michal se stoupí k zemi a víš to někde, že skutečně se stane nějaký zázrak nebo nějaké světlo, tak úřaduje Michal. Na něho nemá žádná temnota. Jeho se bojí. Jeho legie, armáda, vojsk. To je tak krásná armada ten půjde v druhém příchodu Ježíše Krista dolů. Michal. A lidi budou vítat to světlo. Budou šťastní. Takže ti zlopáni, jako nebudu jmenovat, ale řeknu Petr Fiala, ti půjdou pryč teďka. Ti už tam nebudou. No. A zase jsem se pustil do politiky. No, ani jsem nechtěla se vlastně bavit o politice, ale protože to docela dost ovlivňuje naše životy a, a lidi si stěžují na bídu a na zdražování obrovský, a že vlastně jsme nějakým způsobem víc bytí než okolní státy, tak proto jsem to vzpomněla, že vlastně ta vláda nám škodí. No, oni už škodí od začátku, co jsou. To zdražování taky měli v plánu. Jako nikde nemají také drahé potraviny, jako Češi a Slováci. No. Bohužel. Ale ani také platy. A jim to, jim to nedochází, že jsou prostě, a to, není, to nebudu říkat jenom důchodci, jo? Nebo, nebo nemocní lidé s tuchodama. To i mladí už dneska nemají co jíst. Jdou do obchodu, nechají tam 1500 korun pro děti na víkend, na kup, a, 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 nemají peníze za týden. Mají po výplatách. Hm. No tak jako, jak to chce dlouho držet tak, ta, ta vlada? To automaticky ty lidi požene. Dál, dál Teď, ta, co byla tě, ta demonstrace, to byla poslední zastávka. Já jsem to ráda podpořila. Někteří diváci se na mě zlobili, že, že tahám politiku do cest, ale já už se na to nemůžu dívat. Protože ta situace opravdu už je krizová. Spousta lidí opravdu nemá ty peníze. Nemá na zap... Tolik lidí si nechalo odpojit elektřinu, protože nemá na zaplacení. No. A spousta jich skončila na ulici. Bohužel. A v Blazincích. To taky lidí a se projdou po Praze a vidíte, že tady je daleko víc bezdomovců, než bylo. Je to tak, protože uh, oni si neuvědomují jednu věc. On, oni um, dokud sáhli jenom na ty potraviny, tak byly ještě ty lidi trošku potichu a řekli, že nějak to zvládneme, přidají nám peníze a tak dále. No ne, nezvládneme to. Když začali teďka hýbat uh, důchodama, tak to si dovolili úplně nejvíc. No, souhlasím. A dobře, diváci můžou být naštvaní, že mluvíme politiku, ale ono je potřeba, aby to viděli, slyšeli. Protože ovlivňují naše životy, o, že? Ovlivňují naše zdraví a životy. Přesně. A naše děti a rodiny. Ano. To nejvíc. Ano. Jo? A teďka do toho si oni zvedli platy o 10 tisíce hned po tom, co ty srazili duchody. Tak kdo to udělá? I jako pro vláda pro národné. No přesně tak. To jsou prostě mm, temnoty. Jsou. A protože my věříme v lásku a ve světlo, a nemáme radí politiku, tak se to všechno teďka vymítí. Ty zprávy, které dostávám z toho vrchu, nebo ty vize to prostě to si kolikrát říkám, že se píšu. Na to musí mít čas taky. A ten jeden článek, co připravuju teď, tak ten ukáže hodně lidem. Co se týká toho světla a těch portalů. S velkou radostí ho budeme na cestách sdílet. No určitě budu velmi rád. To automaticky jakýkoliv článek můžeme sdílet v cestách, protože to beru jako nádherný pořad. Tady je síla, tady je láska, energie. Když jsem to přijel, tak jsem to cítil už na cestě. Ty anděle už na cestě mi volali. Čekáme na tebe, pojď, tu je to krásné, nádhera, cítíš tu lásku? Já to cítil. Když jsem přijel ze Slovenska, tak jsem to cítil tady. Tu sílu, Tady jsou anděle všude. Okolí, zahrady, všechno tady. Ale samozřejmě i kolem vás, jo? protože ta zásluha největší je hlavně ve vás. Takže toto, takové pořady by měly být vysílány každý den. No, neměli A jsme to lehký? No, tak já věřím, že každé světlo má vždycky těžké energie nebo cestu. Jo, ale rozhodně by ti lidi sledovali tady tyto pořady tyto pořady. Když byl covid a nesledovali furt druhou světovou válku, když si, kdykoliv jsem přišel k rodičům a měli zaplou televizi českou, čt dvojku, tak furt tam je Hitler. Jo? jako nechápu, proč tam nedávají třeba pohádky nebo zahradkáření v tom covidu, proč ty lidi ještě stresovali. Hmm. Tak oni ho podporují. Média a temnoty podporují furt ty války, aby ty lidé tu furt v tom žili. A dneska, už jsem to říkal tenkrát na no tom vysílání svém, že lidi, když se jednoho dne probudí a v novinách nebude ani jeden titulek o válce, o nemocech, o bídě, tak budou v šoku a začnou teprve brát na ty depresiva, protože jsou zvyklí už tři roky mít každý den tu radost, že podívej, v Portugalsku osm lidí zabilkojí. No to uvidíme zítra, už to mají jako sportku. Přitom je to tragédie, protože se naučili žít podle plánu těch mocných. A strach v tobě prostě utvrdí to, že ty přestáváš svůj život žít. Gabriel, hm. to... já bych se chtěla zeptat na, na, poslání našeho národa. Českého, moravského, slovenského. Já to takhle vezmu jed, do jednoho. Tam nahoře vidí nás jako národ, který, kde jsou hodně silné bytosti, inkarnované a a který má své poslání? Z vrchu, když budeme mluvit teďka o těch energiích, o těch andělech a všech svatých. Samozřejmě, že náš národ, ale já beru i Slováky jako národ, já náš, k... takže Československo. tak to myslím. Které se sjednotí, to bude taky největší se to. Fakt? Mhm. Tak vlastně to beru tak, že jsou tam silné energie v tom národu. Jen ten národ je teďka takový hluchý, slepí, utišeny, já bych řekl zblbnutí, Jo? Můžu říct si, že v každém... unavený. Unavený. V každém nádechu toho, co dýcháme, nebo co jíme, jsou asi drogy. Protože jak si to má vysvětlit, že ty lidi dokážou žít v tom strachu a nedat si otázku, jak to, že se to děje. Teď já jsem v roce 2023. Jo? A nebo řeknu ty roky předtím. Tak kde to je? My jsme tak semletí tím vším. Ty lidi jsou tak jako už a unavený, že už ani si ne, ne, Někteří si už ani neumí pomoct. Musím to tu zmínit, co chci říci? Ano. Nedovedu pochopit jednu věc. Lidi pořád chtějí, chtějí pořád vydávat lásku, jo? A ptají se mě a píšou mi. Dobře, když chceš vydávat lásku, tak ty nemůžeš brát někomu jeho víru a jeho přesvědčení. Zavolá mi, řekne, já bych potřeboval pomoc, poradit, vylečit a tamto. Dobře, v pořádku. A jsi v pohodě s těma lidmi. A oni ti řeknou, a to je nějaká sekta? Říkám ne, sekta je v parlamentu. Aha. A vy jste duchovní stránka? A já říkám, ano, duchovní stránka, říkám, Gabriel, anděl. Anděl? A říkám, no, anděl. A oni řeknou, to, jo, to je nějaká jeho že? A říkám, ne, to není jeho to je prostě duchovní stránka. Tak to ne, to, já i když mám před operací, a i když mám těžký úraz, to já půjdu i dám. No tak, nashledanou. Nepomůžeš tomu, kdo prostě nechce. Kdo tě nevníma, jo? Mm -hmm. To je to je stejné, jako jsem mluvil o tom doktorovi, že jsem přijel do nemocnice s bolestma, že jsem eh, pomalu postěně šel na chirurgii s žlučníkem. A on přišel unavený, rozespalý, průpisky čtyři tady, díval se takhle na hodinu a dělal. Co potřebujete? Já říkám, svačinu, buček nějaký si dám. Ještě jsem vtipkoval tebe, les, jo? A on mi říká, co vás bolí? Já říkám, no už tu jsem tři hodiny, jako mám žlučí, mám tam kámen, bolí mě, chytu mě záchvat. Co jste měl? A ještě zíval, já říkám, už spocený, já říkám, krupici dobrá, no. tak počkejte. Jde mu Jitko kapačku a ve tři mě A odešel, jo? A ještě mi, ještě řekl, prostě našel doktorovi obvodnímu. podnímu já říkám, a jak doktor obvodní může vědět, že mě dneska ve dvě hodiny ráno chytne žlučík? Jo? Tak bych musel předběhnout ten čas, jako nějak levitovat do jiného času. A on říkal, no to je jedno, no ale tak příště, jako my to tady máme na, na ten noční takové. Já říkám, máte to přeplněné, že na ten noční, že jsem tu jediný. Říkám. a to je ta arogance. Jo? Oni nejsou všichni doktoři stejní, ale oni berou za to peníze, mají tu práci jako ty, jo? nebo jako já, nebo každý jiný člověk, a oni je naštvaný. Protože se ho vzbudila. Vytáhla si ho od televize. Je prostě naštvaný. Tak ti to dá najevo, že? No a ještě, aby to bylo úplně sehrané ten tým, no, tak sestra řekne, už jste který ročník a překulí oči, jo? No tak. No, tak. Paralelně na, na Takhle jednají ty doktory někdy. Jo? Byl jsem svědkem i toho, jak na, na, Slovensku paní šla pro krev, výsledky do laboratoře a vyšla tam sestrička, rozhrazila dveře, že malem vyletěla klika a řekla, že vy jste paní táta. Mm -hmm. A ona říkal, no, to máte špatné, to máte špatné, to, to ani Tak mi strašila. Paní okamžitě zbledla, posadila se a říkala, že počka teda. A, a, já říkám, s čím tu jste? A ona mi říká, že ona má jaké bolesti tady a toto, a že prostě zhodila nějaké kilo. To. Já říkám, ona vás vystrašila, to nemáte žádnou kolonický problém. Říkám, to jsou jiné problémy. To tam máte ve střebech, nějaký zánět. No a tak to bylo. Jo? Oni prostě rádi straší. I ti doktoři. Někdo onemocní onkologicky, je to psychická zátěž. A přijde ten člověk a ten doktor, on se ani neposadí a řekne, je to potvrzené, máte rakovinu, tak eh, budeme teda zkoušet nějaké ty léky a to, tak o ním mluví, jo. Protože doktoři si to mají vzít jako své poslání hmm. a ne jako jakoukoliv jinou práci. Ale jak tady vyprávíš, tak já jsem si vlastně uvědomila, že vy léčitelé to máte těžší v tom, že vy můžete pomoct komukoliv, ale sami sobě, Nepomžu. to už je mnohem horší, že? Mnohem to... složí. Já, co já znám, léčitele, tak mají problém pomoct sami sobě. To ani není možné. Jak to? No, no protože nám pomáhají z vrchu. Jo? Já můžu vidět tisíc věcí u jiných lidí. Pomáhat e, druhým lidem, ale nepomůžu sobě. To prostě nejde. To je dobře, ale když to by, to by mě s lučníkem, že tam má kámen, tak ty hmm. mu pomůžeš a ten kámen se uvolní a odejde z toho žlučníku. Třeba. A ty kvůli, ale ty musíš kvůli tomu za doktorem, aby on ti pomohl. Není to trochu nespravedlivý? Aby šel člověk na operaci. Je to, no já, ano, jsou to cysty, jsou to... A proč to sami neudělají s tebou tam nahoře? Nejde to, protože já ti musím projít. Jo? Ty léčitelé prochází vždy těžkýma chorobama, no. mají taky nějaké traumatické zážitky, mají taky i špatné osobní životy. Ano, jako já tím chci říct, že to připadá velmi nespravedlivý. To je jako s tím, že chtějí potrestat zlo, a pak jsou hur hurakány, nebo se to říká prostě hurikány. Tornada, hurikány. A, no, přesně tak. A, a povodně úplně u normálních lidí. Takže vylečíte, vy ty si třeba vylečil už stovky tisíce lidí, ale když máš ty problém, proč tam nahoře neřeknou: Hele, ten náš posel, ten náš anděl tady teď kom strádá, pojďme mu pomoct. Pojďme mu odebrat tu bolest. Oni, oni, to dělají tím, že tě příklad. když se pošlou do nemocnice, no tak to. Třeba, když se mi pošlou s... i bez anděla. Ano, ale ty, ty, anděle tě zachrání. Vem si, že jsem měl situaci, kdy mi prasklo střelo v noci a já beru varfarin. Každý ví, že to je lék, který řídí krev silně. Jo? A když mi prasklo střelo, tak jsem velmi krvácel do břicha. Zvracel jsem sanice. A zrovna do toho, to chci říct, Napadlo 2 metry sněhu u nás na Moravě. Sanitka, když jela se mnou, tak jela možná třicetkou. Do Nového Čína to bylo takových půl hodiny a my jsme měli asi hodinu. Kdybych měl odejít tenkrát, tak bych umřel v té sanice. Ano? Hm. Ale oni mě dovezli na Áro, výpku. Doktoři přišli za mnou, sklánili se nad posel pomalu s posledním jo, a řekli, vy tak masivně a vy s náma ještě komunikujete. Já říkám, já nevím, že krvacím, jako, jo, dej mi špatně, jsem slabý. Ale anděle říkali, že to bude dobrý. No, a odvezli mě na operaci a ráno jsem vyskočil a šel jsem domů. Praskl mi ten kestřevo tehdy, jo? Takže kdyby chtěli, tak mě už tenkrát zastavili. Já tohle ty poměry bych stejně změnila. No. Po záblesku, ať ti, co nejvíc slouží světlu, jsou na tom nejlíp a jsou nejvíc podporováni a ať mají dobré podmínky. A Souhlasíš a se mnou? Ano, souhlasím. Samozřejmě ti, co pomáhají a co odměnění. Přesně a, tak. Ale já, já, říkám, že... Co škodí, ať jsou potrestání? Ono, všichni lidi jsme lečitele. Všichni jsme Bůh, lečitele, anděle, každý anděl. Jenom to má zastavené v sobě. Kdo chce vidět, lásku, tak vidí. Tak to funguje prostě. Nepůjdeš s někým, kdo prostě nechce. Když přijde někdo na svět a dělá zlo, jo, škodí. Je agresivní, rve se, už od školky se rve, pere, pak se v kriminále, furt, furt půjde do basy, jak na kotoče, no, takže tam je třeba 20 krát za posledních 15 let. No, polepší se? No, nepolepší. I kdyby přečetl 100 krát Bibli ve vězení, tak, tak vyjde ven a je stejný. Má to dané. A to je ta temnota. Mm -hmm. To je ta socha u soudu, jak stojí, má zalepené ty oči, že neví spravedlnost, a ty misky má nahoře, takhle, že? A no, to je ono. Jenže ty misky půjdou teď tak. A to světlo zvítězí. No, to je potřeba, jako. Moc. Ty lidi to <laughs> musí už cítit. Jo? Začnou ti prostě brnět ruky, nohy a jsi prostě v té šesté dimenzi. No vidí to lidi, budou, bude, se to vidět prostě. Tak říkám, ty ledovce hrom nebudou tá, to prostě nepochopí nikdo. Jo? Póly se budou měnit, oceány budou prostě přibývat. <laughs> bude to silné. Zvládneme tuhle transformaci? No určitě ano. Jinak bych to neřekl, že? je to budoucnost. Určitě. Zvládneme to každopádně. Mm -hmm. A Určitě se tady toti. i stenčí ten počet lidí, protože ti, kteří tady hodně škodí, asi budou muset odejít. Ti odejdou, no odejdou ti, co škodí, ale navíc e, ti, co jsou nemocní, tak ti zůstanou. Ti vážně nemocní budou zůstávat. Tam se bude to světlo odrážet. Že e, těžce nemocní se budou, zač začnou léčit. No, bude to jiné. To je ta síla. Budeš mít potom ještě vůbec práci? No, určitě. <laughs> jako takhle. I kdybych měl psát pohádky e, pro děti, andělské, nebo e, knihy, tak budu mít práci. No. To je taková práce, kde vlastně ten Bůh ti řekne, dobře, tak teď budeš dělat celý život tohle a my si pak tě vezmeme. A ty neřekneš ne. To nejde, protože ty to miluješ, když to chceš dělat. Jo? Když ti přijde ten paprsek do toho srdce, tak to miluješ. Nebereš to z výpočítavosti, nebereš to pro zisky. Však vidíš, že já jsem vlastně deset roku nikde nebyl. V žádné televizi, radiu. A nabízeli mi třeba. Nešel jsem. Jsem říkal, proč, já nepotřebuji vidět. Kdo chce, mě najde. To světlo vždy pošle toho člověka. Jo? Nebo nějakého dalšího posla. A takhle se to šíří, no. Takže světlo a vítězi. Zvítězí. A vítězí. vítězí. Vítězí, vítězí, poráží všechny ty temnoty a za chvíli vlastně potom se potvrdí ty moje slova. Já to vidím 13.7. To začne. A lidi to budou vidět. Takže v tuto dobu, kdo si bere dovolenou a ti opatrní, protože e, ty obrovské větry, e, voda, mm. to bude náročné? Nebo už předtím? Třeba, no ne, to v červnu? Že, no Já už jsem to psal, jako, že kde je třeba letos bezpečné cestovat. Ano. A kde, kam bych, se, kde bych se vyhnul. A to, kde se, prosím, čem se máme vyhnout? A lidi se tě stejně budou ptát v podoklad. Prostěji, já jsem tak se vyhnul vyhnul bych se vyhnul bych se, já bych se vyhnul, nechci ovlivňovat lidi, kteří chcou cestovat. Tak lehký typ nám byl. Tak takový, já, já bych si se... Já nikam no cestovat jasné. nebudu, ale diváci určitě No budou tak cestovat. já bych se vyhnul takovým těm zemím, takým tím zemím, takže určitě Americe bych se vyhnul, Azijským světem bych se vyhnul tedy, Indonézie to vůbec, to, jako, to je na každém, protože tam cítím velkou očistu. I když zase, tam láska, dobrota. Jak si říkala, proč ti to odnáší. No to je ono. Doufám, že to bude už naposled. Že zase to odnesou ti, ti nevinní. Nebo když tí, to, bylo nastavené, obyčejný. když to bylo nastavené velké zlo, jo, tři roky, a teď přijde ten výbuch toho světla, tak samozřejmě, že to zanechá následky, že udělá ty transformace tak silné, že prostě ty hurikány, tornada budou neskutečné. Hmm. A to pozor, to nemusí být jenom zahraničí. I na Slovensku přijde tornádo. Hmm. Taky nebudu říkat teda, kde je, nebo jsem to psal už nedávno, ale bude tornádo na Slovensku letos. A Česká republika bude nějakým způsobem uchráněna i Slovensko, teda doufám, mimo toho jednoho tornáda. Ale, ano, tak určitě to nebude F5 nebo F3, ale bude to menší. Ale když se podíváme, jak to bylo na té Morávě, v tom Hodoníně, no tak to tam vypadalo jako v Texasu. To jo. A ono to stačí, že? Někdo řekne, Česko, to, to vůbec nemůže, to se nemůže stát. No stane. A to, co přichází toto to světlo, no, tak to udělá prostě ten největší výbuch. To zvedne sopky, to zvedne oceány, moře, prostě všechno se bude prostě třepat. Jak jsem se o tom Istanbulu, že tam přijde nejvyšší zemětřesení, že to bude mít až 9 stupňů, který to A to je dost. Vem si. Istanbul je postavený tak, že tam má několik stovek e, paneláků domů, které jsou e, fušersky udělané. Takže spadnou. Jestliže spadne tam 20 tisíc takových domů vysokých, které mají 10, 12 pater, kdo bude mít problém? No, vláda. Věděli to. Ale oni už to tuší teďka, jo? že se tam něco takého chystá. Tam ten tlak cítíš. Teď, co bylo to zemětřesení, tak už to, už to jde cítit. Takže když mi někdo řekne, a kdy to bude, Gabrieli? Říkám, tak já vám nedám termín. Udělal jsem to několikrát a špatně. Tady v budoucnosti tak napíšu, kdo tento rok, a až do roku 2024 to bude. A přijde to tam. No tím se a to s 24. Čas. rokem se všechno začne sklidňovat. Ne, to už, to už teďka bude sklidně. Mm -hmm. sklidněné. Mm -hmm. Na podzim. určitě, jakože živelné pohromy vždycky byly pohromy na světě. A dělá si to příroda sama ale lidí. když si to bylo ještě možná slabší. Teď to přichází do takých sil, energií. A to je ta temnota. Satan se brání. Ja? A Bůh vytlačuje. Mm -hmm. Takže my jsme malí na to, aby jsme to chápali, ale že to tady bude takové silné, jak jsem říkal, tak je to pravda. Tak on se bude naposled bránit, pak už bude odveden. Každopádně, ještě teda ti to dopovím, každopádně já bych teda vynechal fakt skutečně nějak, kam bych já necestoval. Tak to je vlastně Asie, necestoval bych do Ameriky, necestoval bych prostě, jak, jak je třeba Irán, Líbie. Čili většinou ty pobřežní státy, hlavně ty no, pobřežní samozřejmě, státy. Samozřejmě, hlavně Tichý oceán bych se vyhnul. A nebo taková. Japonsko, vůbec, vyhnul bych se. Jo. A dal říkám Řecko, se mi možná líbí, ale i to Řecko bych vynechal takové možná také ty, určitě, kde bych šel, tak je třeba Soluň nebo Ateny, ale jinde bych se nezajímal vlastně. Jo, Italie taky. Takže ano. když to shrnu, hlavně ty pobřežní státy, protože ta, ta, no. to moře je mocný mm. a prostě když je, když se rozl... To je daleko ohroženější. No určitě, když se ti rozlije potok, který máš před barakem a tečí ti tam možná 20 cm voda, výšky, a udělá ti z toho najednou 7-metrovou vlnu, nějaký protože mračen během 15 minut, no tak co udělá moře, když chytne tsunami silu? To nebudou tsunami takové, jako, jako jsme zvykli, to budou jiné. To může mít výšku několika set metrů. Jo a sílu, že to prostě poletí, já nevím, tisíc km hodině, ta A jak se ti lidi uchrání? Kde? Tak stejně jsem viděl vlastně, že ta Amerika je ohrožená i sobkou největší, co tam mají, že taky buchne. Časem, ne teď, ale buchne. No a teda ta Amerika, tak tam je v ohrožení, vlastně jak jsem to popisoval, Texas. To jsem viděl. A Los Angeles. No a my tak. tam jako necestujeme, že? Stačí vlastně uh, si zajet tady někde do lesa a do akoparku a hotové. Tam je to i z hlediska toho bezpečí, protože ten svět má, má teďka odkryté to slovo. Únosy, krádeže, napadení a každý stát má jinou kulturu. Jo. Si vezme, že třeba přijedou Angličaní uh, do státu, kde se chovají jako doma, jako někde v Londýně. No tak přijdou k úrazu tam. Každý stát to má jiné. Je třeba nějaká muslimská část. Tak se nemůžou tak chovat. Někdo se mě ptal na ten ostrov Zakintos. No samozřejmě. Když si chce někdo udělat tam dovolenou, je to jeho volba. Ale já tvrdím, že ty energie nejsou tam pěkné. Vůbec. Ani se mi to tam nelíbilo. Jo? Bylo to tam prostě takové nečisté všechno. Jediné pozitivní v moře. A jinak všude je špína, odpadky. Tak oni z těch hotelů to klidně vypouštějí, já to vůbec nechápu. Ale třeba, když jsem byla na Kreti, to už je taky pár let, naspátek, hmm. tak z těch hotelů vypouštěli veškerý odpad do moře. Takže si se koupala mezi toaletákama a papírama další, Ne. ne? Uh. Tak to jsem třeba zažila já na Kreti. Jo, to věřím. Když si se bavíš o ty, že to je nečistý. Hmm. Já mluvím o tom, že když po ulici, kde čekáš. Nějakou přírodu nádhernou, krásnou, i ty cesty, a všude víš práh, špínu, šutry a prostě odpadky, tak kde seš potom na dovolené? A opíle Angličany nebo Němce. Jasně. A ti dokážou teda i ořádit, že ty jsi na hotelu, který si zaplatíš a nevyspíš se do pěti dnů na každý den. No tak jo, jestli tam chce někdo jít, tak jde. Nebo když se mu něco stane, tak tam není nemocnice. Tam je záchranný tým takový pohotovost a potom je tam vlastně nemocnice druhá, taková fakultní, kde člověk si připadá jak v Pakistanu. Každopádně no. všude dobře, doma nejlíp. Vše dobře, doma nejlíp. A já si pamatuju jednou, mi to už je x let na zpátek, jedna jasnovidka povídala, po miléniu se držte hlavně doma, protože vaše země je bezpečná, mm -hmm. tam žádné velké přírodní katastrofy nebudou, a uvidíte, že se vám to vyplatí. Určitě, jenže lidi mají zvyk pořád někde cestovat. Jo. A teď já to zase chápu v tom, že když oni byli doma, teď ty dva roky nebo si se nikam pomalu, že pasty, vakcíny. a tak tak oni chcou. A nemáme máme my krásnou přírodu? No my máme nádhernou. Hmm. I Slovensko, slovenský hory, to je prostě nádhera. Jako Slováci, Češi, to, to je nejkrásnější, co tu máme. Hmm. Jo. Někdo si říkal, tak já jedu do Španělska letos, já řeknu Valencie, podívám se tam. A vidí úplně naprosto něco stejného, co vidí v Tatrách. Třeba. Ale nemá oceán, moře. Lidi tam jezdí jen kvůli moře. To je mm. důvod. Ale jako kultura je všude stejná, že? Ano. Hm. Gabrieli, my tady už docela dlouho povídáme, že jsme mm -hmm. velmi vděční, ale my jsme se nedostali ještě k tomu podstatnému, k tvé práci, k tvému poslání, k léčení. Stěhneme to ještě dnešním rozhovoru uh, rozhovoru, anebo si tě můžeme pozvat ještě jednou? Tak určitě to poslání toho léčení je v tom, jak jsem říkal, tak třeba to bezkrát se nasvím a můžeme to příště třeba rozebrat. Moc rádi. Ale to lečení je vlastně tak, že to jsem měl dané od malička. Jsem byl takový léčitel. Hodně jsem studoval. Jo, bavili mě hodně knížky. Hlavně teda v té ruštině a tak dále. Měl jsem i vlastně dědu, který mě vedl k těm věcem. Tvůj Ale... taky léčil. Tak, můj děda nelečil, ale měl velmi zajímavé staré knihy. Ty jsi mluvil o pradědovi, který byl léčitel? Ne, prababička. Prababička. Ano, ta maďarka, ta byla. Léčitelka. Taková. No. <laughs> říkali, že, že, je taková, jako, že se jí báli. Věžci, za a takové věci. Ale léčila. Jo? To znamená, že ano, že byla osobnost, která prostě skutečně, když člověka chytla za ruku, tak viděla všechno hmm. a dokázala pomoci. Hmm. Tam to tak je. Ale já to dostal vlastně do vinku díky těm andělům. Jo. A zase je to tak, že přijde někdo s tím, že má nějaký problém. Samozřejmě, že já nejsem Ježíš, ano, že jsem Gabriel. A řekne, mám ten a ten a ten problém, ten a ten a ten. Škoukej, podívám se a teď vidím, co přichází od toho jeho anděla. A on řekne, ano, tak tam je důležité udělat to a to a to a normálně to diktuje. Takže to cítím z jeho ruk, jo? Energie cítím z jeho ruk. A když mi ukáže dobře, ten může být zachráněný, to je v pořádku. Ale pozor, tady ten už ne. Tam nemá už šanci. Řekni mu to. A oni takhle mluví, jo? Každopádně nikdy neříkám lidem, když jsou něco vědět budoucnost, tak tyto věci já vynechávám. To mi nepřisluší jako a je to také nepříjemné. Takže to léčitelství mám tak, že mě to bavilo od malička. A vždy jsem ošetřoval i babičky v nemocnicích jako děcko. Jo? když jsem měl těch 6 nebo 8 roků, když jsem jezděl po špitálech. A začal mě to tak bavit, že jsem do toho úplně prorostl. A začal jsem se zajímat. A Hlavně teda, co se týká fakt bylinek, to je důležité. Hmm. Ale říkám, že největší zdraví je v tom, když ten člověk nebo lék se umí smát. Jo? Umí se zasmát, umí brát humor a umí být laskavý každý den. Mluvit se sebou, umět se chválit. A jo, i když má velké ego, ať má. Ať si řekne ten člověk, že je hezky, že se miluje. A že na něho kouká celý svět, no ať to řekne. Protože uh, ti, co to chápou, co mají to světlo, se usmějou a jsou vedle kočka rádi. Ale takoví ti, co to nemají radí a jsou sebe vidět, řeknou, mažele vysokého, že? Jo, to jsou ti, co přichází na planetu, ti rýpalisti, co furt mají tendenci do někoho rýpat. A v práci vysavat energie. To jsou ti upěři prostě. Takže to léčitelství je vlastně založeno na tom, že jsem dostal ten dar, že to vnímám a vím, kde, co mám dělat. Jo? Takže když podám někomu ruku, nebo se mu podám do očí, tak to vidím. Prostě rangenové oči, tak bych to řekl. Jenže to taky nemůže člověk vykládat na potkání, lidem, protože ne každý v tyto věci věří. Ale je to pravda. Hodně lidí, teda, kterým jsem pomohl, a teda z vážných problémů, tak to potvrdí. Jak jsem třeba měl o tom kamarádovi, co tu rakovinu, tak vlastně jsem říkal už na začátku, když jsem ho viděl, že ho pošlu domů, že se uzdraví. Doktoři mu řekli za měsíc, že umře. Že to má agresivní rakovinu krve a že do měsíce po něm. ta manželka mi volala tenkrát, jo tím je zdravím. A e, já jsem říkal, že pošlu domů, že, že pana Marie ho tady chce. No je doma. Dostal kostní řeň, je v pořádku, přibírá, je doma. A to je podstata to lečení. Takže vždycky ty léčitele někdo vede něco. Musí to dělat ale s láskou. Že z toho máš radost, že to cítíš. Těší tě to a ještě potom, co se setkáš s tím člověkem, nebo napíšeš, se usmívíš a je ti pěkně. Jo? Nepočítáš, kolik ti dal do kasičky, ale je ti pěkně. U srdce. Tak Ty no. máš to štěstí, že víš, že všechny ty uh, fyzické majetky, prostě ty statky, že tady všechno člověk nechá no. a odejde úplně holý, nahý, no. vlastně jenom ta duše. No jistě, to se furt propůjčuje, ty majetky, jo. Jo. Takže to, to je ty vlastně to dáš do dělí, jenom součást to? něčeho pozemského, co tady všechno stejně no, nechá. No to jsou také ty šperky jenom. To je To jsou ty cínkátka. Jo? Mm -hmm. Ale člověk, který prostě... prostě... to nenazvala. Ano, jako Bůh neřekne, že ty máš jít jako v bídě. Tak to není. Ano, ty máš mít blahobyt. Můžeš si užit blahobyt. Pokud chceš a máš, měj ho. Ale s sebou si to nevezmeš. Mm -hmm. Tak ty lidi, kteří mají blahobyt, no, tak dobře. Tak proč nedají třeba na, chudé děti peníze? Mm. Proč to tu nenapíše do závěti? Dobře, nechávám na onkologické centrum, příklad řeknu, já nevím, v Popradu, na Košicích. 10 milionů, protože jsem onemocněla a umírám. Tak to má udělat. Přesně tak. No ne, on to radši nechá tak, jo, bánce. A banka si to vezme. Ještě jsem chtěl teda říct si lidem jednu věc, že energie, které se ukazují teďka v tom světě, v tom průlomu toho půl roku dalšího, tak finance. Hodně se mě na to ptají. Banky krachují, určitě, určitě měna, budeme mít karty, nebudou peníze papírové. Nic takového se nestane. A systém bude jiný, že? Něco takový jako světelný komunismus. No, socialismus tady bude. <laughs> takový světelný socialismus. Uh, ano, to jsem říkal, že se to právě uh, obmění, že uh, Slováci se spojí s Čechama, to je jasné, protože my jsme bratři a sestry a rozdělili nás zase jenom peníze a machinace, což to byl tady ten Klaus mečar. A to se vrátí. My se vrátíme dohromady a my budeme velmi silný stát. Hodně. A jo. takhle se, ano, a takhle se spojí hodně těch států slovanských a to bude síla. No my vytěsníme západ. Takhle to bude. A co přijde? Začne se obnovovat zemědělství, zdravotnictví bude lepší a lidé budou dýchat jiný vzduch a budou živí, zdraví. Už se na to moc těším. Kdyby si z každé ráno dala herst hrst kyselého zelí, chodila do práce bosky přes pole, 15 km na 3 km pěšky každý den, jo? a suchý chleba a tři brambory a šla spada, zaspívala si e, nějakou písničku nebo pohádky a neměla žádné internety a to, no, tak se dožiješ 130. To tam to je. Ten, kdo se nesmí, tak dostává cysty. Ten, kdo je většině naštvaný, má zase onemocnění onkologické, protože to tlačí v sobě. Jo? Diabetes. To jsou lidi, kteří prostě pořád něco mají k řešení. Fůr něco řeší. A hlavně neposlouchají. Mm -hmm. No, neposlouchají prostě. Jo? Takže neřídí se vlastně s svým životem, ale mají ho půjčený a oni si řeknou, ještě tu jsem, ještě je mi dobře, je mi 50, ale pořád se cítím dobře. No tak co, tak za dva roky, kdybych měl cukrovku na berzové vředy, no a. Ale ne, až to chytne, tak mluví jinak. Jo, to máš jak ten ateista, co e, mě potkal a říkal, kde pak, jaký Bůh. A no, já říkám, i když tě potom fikne slepé střevo, nebo tě chytne někde infart a to pocítíš ten strach. Koho budeš volat? Sanice? Já nevím. Mám mě? Říkám ne. Ty první zavoláš pana Boha a Ježíše. Potom budeš volat, možná mámě. No to je pravda, ne? Koho volají lidi, když mají strach? Boha. Bože, pomoz mi. Páne Bože, dělej, nechci umřít. Toto lidi volají. A proč? Protože byli už tam doma si to nepamatujou, ale měli několik životů. Proto to volají. No. Jo. Ale ateista ti to nepřizná. Jasně, bohatý ateista je dobré být bohatý ateista. Ale chudý ateista nemá šanci, protože stejně bude volat Pána Boha. Tak to je. Když on i ten bohatý ti volá Pána Boha. No oni všichni volají Pána Boha. Jo. Protože oni, ten Bůh to dělá dobře. Ty andělé mu dají najevo. To je příklad. Někdo řekne, nežaluj, jo? A soudí, co furt žalují. Je to tak? Je to hmm. tak. A ta karma působí rychle. Jde, letí honem žalovat, aby mohl žalovat a jde a přerazí se o schody a zlomí si nohu. No karma. Proč jdeš škodit? Počkej, já tě zastavím. Jo? Takhle to funguje prostě. Vlastně. Gabrieli, co bys chtěla na závěr zkázat divákům? <laughs> já se vám teďka, že mám i také ty na nějaké řeči. Ale já bych chtěl zkázat divákům jednu věc. Především, aby se zajímali o sebe. Neposlouchali žádné média a už vůbec ne souseda, který čte různé hoaxy. A zaměřili se, co jim říká srdce. Protože když se posadíš, zavřeš oči, tak slyšíš svůj hlas. A tvůj anděl ti jasně říká: raduj se, miluj, usmívej se, bav se. A neřeš nic, co ty nemůžeš vyřešit. Jo. Takže aby se měli rádi, aby si nenadávali, neurážili se kvůli toho, že někdo předběhne ve frontě. Jo. Aby neřvali po sobě venku. Nepili tolik ti lidé. <tějí> Protože alkohol rovná se onkologický problém za pár let. A to je jasná věc. Jo. Takže aby se měli rádi lidi. A byli aby byli Ano, aby se měli rádi a aby měli rádi i lidi, co dělají něco pro druhé. Protože typická závist je sama o sobě nemoc. Jo? A proč se náš národ tak nemocný tou závistí? Já nevím, asi to mají naučené od Karla IV. Ale myslím si, že kdyby každý, dokázal vidět v druhém dobro. Podívej se, když jsi na ulici, někoho, na někoho se usměješ. Jaký máš pocit, když se on na tebe usměje? A to třeba ti odevře dveře, já nevím, opodě, někdo. A usměje se. Dobrý den, a odevře ti. Máš krásný pocit. A víš proč? Protože v tu dobu s ním prochází anděl. A děláte to dobře. Teď to bylo dobře, řekne. Jo? A když vyjde někdo, že tě rozrazí, malém tě srazí v těch dveřech, řekne, uhni. Jo? tak tam stojí už ten Azrael a dělá. No, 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 no. Pozor. Tak, tak to je, já to tak vidím. No ja. Já někdy minus. mám tendenci, když chodím po městě, tak sledovat ty lidi a někdy a mluvím s tím andělem. A kolikrát jsem se zastavil a říkal jsem si, no to nedělej. Budou tě mít za nějakého blázna, že? té si, že mluví s někým. Takže toto by lidé měli vědět. Mít se radí. A nenadávat. Každá nadávka je mhm. No. Mhm. Gabrieli, až se bude blížit květen, červen, můžeme zůstat ve větším spojení? Myslím, že lidi budou potřebovat informace, aby nebyli v panice. Určitě nemám s tím problém a určitě zůstanu ve spojení a určitě se rád tady objevím. Když si to budou. přát. nás vždy to lidé budou přát? Ano, A, to mě slyšet, se po druhé. a <laughs> i to světlo bude takové přátelné? no rad Já My se budeme moc těšit. Já rád uh, těším lidi. A je důležité vědět, že to, co mluvím, tak prostě mluví andělé, jo, že ty lidi to mají tak vnímat. prostě. Že tu nesedí nějaký člověk oběšený zlatem a nemá tady venku Mercedes, jo? Tak tak to je. Ty jsi dokonce říkáš, že ani nemáš auto. Ne, nemám auto. Autem bych ani nejezdil, protože když jedu s někým, kdo mě třeba veze, tak vidím ty zlé energie těch řidičů. Tam vehementně je furt nějaká naštvanost. Hmm. Každý druhý řidič nadává, nadává, já je slyším. Jo? Vole, jak to jedeš? <laughs> ano, ano, ano. On plnou čáru. Já je vidím, ty řidiče, slyším je. Jo. Lidi si furt nadávají, oni mají tendenci furt si nadávat. To jo? Na druhou stranu v tom autě aspoň vypustí veškerou no, agresivitu, kterou celý den potlačoval. No, no přesně tak, protože oni jsou naštvaní, oni žijou teďka v také špatné dimenzi lidí a neumí se srovnat. Jo? A potom takhle vedou vlastně i ty další lidi kolem sebe, práci nebo kohokoliv. To je pravda. Takže je potřeba vymítit zlo, temnoty a nastavit tady lásku, aby to světilo jak křišťál. To potřebujeme všichni. Já v tom žiju, takže já, já vím, o čem mluvím. A mě můžou lidi kritizovat, já to přijímám, protože to je pro mě největší pochvala. A no. až přestanou o tobě mluvit, tak už nejsi. Proto když o tobě mluví, je to krásné. No, pomluva tě posiluje. Protože víš, že ten anděl to tak nenechá a řekne, ty škodíš, zařídíme. V ti moc děkujeme. Já děkuju rádi. Taky, no to mě těší, to jsem velmi rád, protože jsem přijel. Taky děkuju za pozvání a přeju hlavně vašemu pořadu, aby stále kvetl. Já osobně ho sleduju, takže já jsem se těšil tady. Já říkám, je tady ty anděle vedlí a je tam Gabrieli, lidi se těší, chtějí tě tam vidět a nádherné energie jsou tam. No a to se mi potvrdilo. Takže já žehnám tomuto pořadu. Se mnou přišli andělé tady, aby tady do každého rohu dali světlo a sílu. A hlavně, aby těm lidem otevřeli oči, protože jsem slyšel ty pomluvy na ten váš pořad a to se nelíbí andělům. Mm -hmm. To anděli jednoznačně řekli: Gabrieli, ty to posloucháš, ty jsi to četl, co tam píšou, na ten nádherný boží pořad. Já říkám: Ano, četl jsem to a vnímám to. No to je zase ta temnota. Víď? no, ano. A, a je po straně. Já to nepřebírám. Jo. Nemůžou, nemůžou prostě chválit dobro, protože jsou naštvaní, že ano. to dobro vítězí. A to už teď jsou ty dobré časy. Měla, měli jsme mnohem horší no. časy. A teď už přichází ty dobré a já říkám, že... A přijdou ještě lepší. Je a ty vaše časy teprve se blíží. Krásné. Tak taková je pravda. Už se hmm. moc těšíme. No, já taky, protože potom to můžeme teda oslavit, že si dáme čaj. když přijedu tady příště. A víc než čaj. A víc než čaj a probereme ještě více věcí. No. Protože těch zajímavostí, které já jsem chtěl mluvit, je hodně, to bych musel fakt mluvit měsíc v kusu tak budeš muset často jezdit častěji. No, tak budu se A hlavně i nějaké ty veselé věci, jo. Že jo? No jasně, to, ty anděle nejsou jenom jako, že ty posle takové vážnosti těch, toho světla, ale té radosti. A oni dokážou dělat i tu srandu, ty anděle, jo. Anděle nejsou jen lidi, že by si viděla naštvané, že by nadávali, že by převraceli oči, žduchali do tebe, jo. Jsou ní. A jaký styl humor má Gabriel rád? Já mám rád humor, každý humor, každý humor, který mě dokáže skutečně rozesmát. A není zlomyslný a tak, že? No jasně, nemám rád. já nemám rád takový ten humor, ten dvousmyslný, to nemám rád. Pak nemám rád, když se dělá někdo srandu třeba, já nevím, z nemoci, z nemocných, to nemám rád. Mám rád prostě srandu normální. Mm -hmm. Jo, nesmí to být jako taková, co přesahuje tu, tu morálku, ty ranice. určitě že já se rád směju už od proto mě všude vyhazovali z kroužků různých, protože jsem se furt smíval. A já říkám, já jsem se tak narodil, že se usmívám. Já za to prostě nemůžu. Na vojně jsem s tím měl problémy. No. Když mi e, řekl kapitán, že se mám dívat při pozoru do prvního patra, tak jsem hledal to patro a to mě rozesmálo. Ano, to ještě bylo, když jsem za komunistu. Tak to mě tak rozesmálo a, a jsou problémy furt. Protože člověk je usmívavý a to jim vadí prostě. Ty nemůžeš v této době se usmívat a být šťastná. Tak o to víc teď buďme šťastní a usmívejme no, se, no. protože konečně se no. blízká na naše časy. A největší miliony, a největší štěstí máš v tom, že se probudíš, můžeš hýbat rukama nohama, vidíš krásné barvy a žiješ. Ano. To tak, to, to, to je. Nevětší. A vidíš svoje děti. Zdravé. Ano. To je největší milionu. Je. Takže peníze hoďme do oceánu, ano? Pošleme tam i ty politiky? A všechny ty špatné temné, temnoty a bude tady láská světlo. Vždyť. se těšíme. Moc ti děkujeme. Já děkuju a divákům přeju všechno krásné a budu se těšit na vás. Že budu pozvaný opět. A my na tebe. Tak. tak.